večer. Dobrý večer. Děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás všechny samozřejmě vítám a hned z kraje vám musím říct jednu věc. Nevím, jestli vás to vyděsí tak jako mě. Jedno strašlivý číslo. 1400. Říká vám to něco? Zatím ne. Helejte se, já jsem se dočet, že za poslední 4 roky u nás zkrachovalo 1400 hospod. Mně to přijde jak porážka na Bílé hoře. Rozumíte? 1400, protože si říkám, já nejsem vymetač hospod, ale co ty lidi budou dělat? Kam budou chodit? Kam se poděje to pivo, co se tam vždycky vypilo? Rozumíte? A třeba nebo ten, já to mám mimochodem velice rád, ten hospodský humor takovej, kde bude vznikat, to se dá jenom vymýšlet tyhle ty věci v hospodě. No, uvidíme, jestli se to třeba nezlepší, ale jedno polínko přiložím, protože říkám, že to mám rád, tyhle ty povídačky z těch hospod, takže jsem nedávno slyšel, jak sedějí prej štamgasti takhle v jedné hospodě, sedějí u stolu a to jeden říká: helejte se, chlapi, představte si, že já jsem včera šel takhle odsaď z té hospody v noci, vyšel jsem ven a najednou koukám proti mně moje manželka. Teďka poulala oči, tak jako ještě nějak divně smrděla. Tak jsem šel dál, to byl traktor. To by mě nenapadlo to takhle vypointovat. No tak jako uvidíme, jak to s těma hospodama bude. Tak, přátelé, teď už mi dovolte, abych přivítal dnešního prvního hosta. Jenom dopředu řeknu, že je to oficiálně uznaný průkopník českého big beatu. Pavel Sedláček. Ahoj. Pavel Sedláček. Co? No, já jsem se na ně chtěl kouknout nejdřív. Tak se podívej. No a ty povídej. No, mě snad znáš? Mě snad znáš? No ale připadáš mi nějaký starší než posledně. Než posledně. No. Kolik živonoči to je? Táhne mi na 85. Takže ti je 84. Zatím 84. Ano. Je ještě o rok starší než Petr Janda. Ano. Ano. Který je oficiálně považovaný za takového průkopníka, ne, českého big beatu, neoprávněně, protože jsi to ty. Ale pamatuješ ty si vůbec ještě, když si to teda prokop, kdy prostě se řeklo tak a teďka tady bude rock and roll v Česku, jako koncert nějaký Lucerna nebo něco takového? No, první rock and roll jsem zpíval v roce 60, myslím na profesionálním pódiu, to znamená v Lucerně. Ano, ne doma. No ne, ale na malých pódiích, ne v Lucerně, jsem zpíval v roce 60. První rock'n'roll, 2 rock'n'rolly, jeden od Elvise a druhý, teď to už se nepamatuju. No oni ti to neřeknou. Jeden se jmenoval Return to Sender. Ano. To bylo jedno a druhý jsem zapomněl, no. Jailhouse Rock? Nebyl to Jailhouse. Nebyl to Jailhouse? Tak napovídej. Tak to zkouším prostě. No, ty jsi měl nějakou kapelu hned od začátku? No, já jsem měl první kapelu v roce 58, jo. Ale to jste hráli ještě častušky nějaký? No, to jsme nehráli častušky. Já jsem v roce 58 jsem vyhrál lokální soutěž Hledáme nové talenty na Pankráci. No a když jsem to vyhrál, tak na jsem... Pankráci? Na Pankráci, ale ne v té věznici. Dobře, k tomu se ještě vrátíme. K tomu se vrátíme. No a takže jsem si řekl, že když už teda, jak jsem vyhrál, takže budu mít taky kapelu. Tak jsem pozbíral kolem z pangračáků. Všecko z Pangráce. Všecko z Pangráce, z okolí. No, neuměli jsme to moc, ale chuť jsme měli. Bylo to v roce 58 a ta druhá kapela na základě další takového vítězství, ano. Tak ta byla v roce 59 a ta už byla poloprofesionální. No to je pravěk. No a to je pravěk. To je pravěk. Kdo si to pamatuje? To se ještě nebyl na světě. To by si se divil. Možná na tom tvém koncertu už jsem taky byl. No. A byl jsi vůbec na nějakém?
Koncertu? Mým. Na tvým? No. Myslím si, že ne. Je to možný tohle? Ne, já jsem chodil na Miky Volka. Co je? No toho jsem stvořil. To byl rock'n'rollovej. Toho jsem stvořil já, když dovolíš. Jak jsi stvořil Volka? Jsem jeho duchovní otec. Já můžu to vyprávět? No, jestli to je krátký. No, není moc krát. Já jsem byl na Pankráci, jak už Ježiš, jsem byl ta předeslal. Pankráci. Já tam bydlel. No tak přejď na Žižkov nebo někde. A Miky bydlel blízko mě. Ano. Miky byl o 2 roky mladší a když mě bylo 18, mu bylo 16, tak to byl velký rozdíl, jo. Ano. No a já jsem ho pozval na jeho první mejdan, když mě bylo 18, jemu 16. Rodiče odjeli na chatu a byl mejdan. Čí rodiče? Mí rodiče. Já ho pozval, takže mí rodiče, jo. A on se mě snaží splést. Ne! To je šílený. Aby to bylo lidem jasný všecko. Hele, všem je to jasný, akorát tobě. No, tak poslouchej. Nestrať řeč hlavně. No, to je důležitý. To se stává seniorům. No, ano, mně se to stává teda často, fakt. No. Prázdnej byt, mejdan, i tam byly nějaký dámy, mladý. Prosím tě. Ano. A pouštěl jsem rock'n'roll. Z prvního magnetofonu, který jsem měl, Sonet, to nebyl ještě duo, to já měl ještě ten starší, kde to byl Sonet. Sonet duo byl až potom. Ten druhý, no. Jo? Takže tam jsem pouštěl nějaký rock'n'rolly a Mikymu se to strašně líbilo. Jo, takhle to bylo. A že to bude taky zpívat, jo. A on se učil německy. Tak na druhý mejdan za 14 dní nebo za 3 neděle přišel s tím, že bude ten rock'n'roll zpívat německy. No tak to jsem ho málem zabil a dal jsem mu první anglický texty, který jsem já odposlouchal s chybama. Já jsem se učil od 7 let anglicky, vážení. Jo. Ano. A i s těma chybama jsem mu ty texty dal, on se do toho zažral, naučil se to a pak jako zpíval úspěšně. Ano. Ovšem bohužel mám to dodat nebo nemám? Co? No, doplatil na to, že když si něco šlehnul, takže mu to na jevišti šlo. My jsme byli takový 3 zpěváci, jeden byl Bobek, druhý byl Volek, třetí jsem byl já a jedinej on dokázal se uprostřed písničky sebou šlehnout na zem a písničku dospívat. Ano. A to my jsme se styděli s Bobkem, pak jsme byli vysokoškoláci. Ano. Dobře, tak to jenom jsem chtěl připomenout lidem, kteří vůbec nevědí asi, o čem mluvíš, ty začátky, pravěk českého big beatu. Ale já bych to skočil, ty kolem toho kroužíš, to tady 5krát si řekl pan Grác. Pojďme to říct rovnou, ať to máme za sebou. Že jsi byl zavřený. No ano, samozřejmě. Jak samozřejmě, já nebyl například. Ale třeba by ti to slušelo. Dobře, ale nejde o to, že jsi byl zavřený, dobře, no tak to bylo hodně. Mimochodem teďka jako na Hradě byla nějaká slavnost a takový ty, co byli nespravedlivě zavřený, tak tam medaile jim dávali. Tebe jsem tam neviděl. Já jsem byl spravedlivě zavřený. To je rozdíl, jo? Jo, takhle. Já jsem způsobil devizové ohrožení Československé republiky, jo? Protože jsem si v západním Německu za svoje peníze koupil osobní automobil a to se nesmělo v krátkosti. Ano. Dobře, vyřízeno. Ještě mi řekni jednu věc. Ty jsi vlastně se dostal do toho vězení jenom, že jsi měl rád autáky cizí. No, že jo? v podstatě. Ne MBčka. No to opravdu ne. No, takový ty cizí, jo? No. A ty si jednou jel, toho byly plný noviny, nějakým tím autem takovýmhle. A Jakým jel si... takovýmhle? Co? No, povídej. Já jsem to ještě nedopověděl. No právě. Ty mě opravdu potom až. Pokud si vzpomenu, co jsem chtěl říkat. Ze zhora si jel na ten Nuselský most. Ano. A tam jsi to napálil.
Tam si to rozděl do nějaký to, že teda ty policajti tě nestačili vůbec jako chytit. Jo, ale to bylo Kolik jsi jel? Takový, no tak 280, teda bylo 180 jsem se spojil. 180 si jel na Nuselský most. Ne, z druhé strany. Jak z druhé strany? Ty to ukazuješ z téhle strany, já jsem z druhé. Z toho kopce, z Pangráce, 180. No a teďka ta reakce, toho byly plný noviny, ta reakce těch policajtů, když tě konečně zastavili. No to je na dlouhý vyprávění. No ježiš, jenom to ne. Nakonec mě Co řekli? Protože si chtěli prohlídnout auto, když jsem to otevřel, tu haubnu, tak na to takhle koukali. A když to trvalo 5 nebo možná 10 minut, tak přišel jejich soudruh náčelník, ano, který tam stál a díval se na to a říkal, zbalte si to a okamžitě vypadněte. Takže jsem nedostal ani pokutu. Jo. Ale oni ocenili, prostě otevřel si haubnu, jo? No. Jo? To bylo nejsilnější BMW, který tenkrát bylo možný mít. Pak jsem jel nejrychleji, co jsem kdy jel. Chceš to vědět? No, chci to vědět. Chceš to vědět? No. Musíš to vědět, když jsem to řekl. Chci to strašně vědět. 305. 305 si jel? Ano. No to tady ani nejezdí poslanci. Tak já mám Ferrari. Takže... To máš furt? To mám furt, no. Kecej. No. A kde jsi to jel? Doufám, že na německý dálnici nějak. Na německý dálnici. No, tak to je v pořádku. Já nejsem jako nějaký Turek, nebo... Ale vy... Já se tomu takhle vyhýbám, abych tohle to nemůžeš zase. Ty za to nemůžeš, no, všecko sveď na mě. No jasně, jestli přijedeš ty do Roměřic ať popravěj mě, spíš než tebe. Jo, popravěj, no. Ne. Tak, ale ty jsi byl takový ten průkopník toho Big Beatu, i když nejznámější tvoje první písnička podle mě nebyl ani Jailhouse Rock, ani bla, ale Vzduch je modrým nikotínem. Ale ne. Jak to, že ne? Tak když si mě sem zveš, tak si něco o mě přečti. To zná každej. Ne, no každej to Život zná. je ne, pes, se to jmenuje. To zná. No. Tady jsem, tamhle je Ferman Jirky Suchýho, no, a hrajou tady 6 žen. No. Jo? A já jsem v těch 6 ženách hrál v roce 62 až 63 a teď se k tomu dostanu. Zase teď se k tomu teprve dostaneš. To zná každý. Vzduch je modrý, ale to nikotínem. Bylo natočený až v roce 63. No to chápeš jedno. to? A to je lidem jedno. A já jsem... No tak povídej. Ne, ty povídej. Ne. Netrucu. No. Povídej, letopočty tady začneš sázet, to je to úplně jedno. Tady ti řeknou i mladí lidé, že první písničku a možná i poslední, pardon, odkašlej si, že znají Vzduch je modrým nikotínem nasycen. Já sám jsem se to učil na kytaru, ty akordy, těch je tam dost, no, a ty řekneš, je tam dost. F, F6, F major 7. Je jich tam hodně, no. Dobře, a to byla taková, to byla nejznámější, ale někde, a já už nevím, kdy, Pavle, ale to bychom mohli vzít stručně, jo? Že někde se to utnulo a ty jsi se začal věnovat pohostinství, jakože jsi vystudoval hotelovku, ne? Já měl mezi 70. a 80. rokem byla tvrdá normalizace, já jsem furt tlačil ten americký rock'n'roll tady, takže jsem nebyl v přízni UVKSČ. Ano. A tak jsem a už jsem měl dítě, ano, v té době, tak kdybych to dítě neměl, tak jsem to vždycky ty zákazy, třeba půl roku jsem směl, půl roku nesměl, tak bych to přežil. Ale když už jsem měl dítě, a tak jsem si řekl, půjdu dělat něco rozumnějšího. Jo. A protože jsem byl amatérský kuchař, no a shodou okolností jsem... Vyučený? Amatérský kuchař. Amatérský kuchař znamená nevyučený. Jo. Ale já tě můžu informovat, jak to jako víc... Ne, to nemusíš. Dobrý. Šel si se věnovat pohostinství. Pohostinství, no. Ale, no ty jsi potom byl ale velkokavárník, teda, Pavle.
Takže Světozor jsi měl a já nevím, co všecko. No, Vidím, že se k tomu nechceš přiznat. 3 jsem měl restaurace. 3 restaurace jsi měl. A ty máš ještě? Ne, před covidem jsem to Utnul všecko. utnul. Aha, dobře. No, ale tak už pojďme od té muziky. Taky píšeš knížky. Ano, že jo? prosím, no. O čem? To je různý. Ježišmarja. Tak, první knížku velmi obsáhlou. Nemusíš tu první, řekni tu poslední, Pavle. Jo, poslední. Poslední. O čem je? Poslední mám rozepsanou teprve, ta není dokončená. Ale tu, která teď vyšla, myslíš? No, nevím. Teď vychází. Ano. Ještě teda to není v obchodech, ale už bude křest. Byl krásný křest před minulý týden. Jo, byl. No a to je knížka, k tomu vypadá to jako, ono se to jmenuje Fakt nekecám, jo. A podtitul je Rock'n'roll, holky a duch doby, jestli si dobře pamatuju. Rock'n'roll, holky. Holky a duch doby. Duch Hned doby. se k tomu vrátím. Nekecej. Stačí říct, že ta knížka je... Dobře, tak on to se mnou napsal ještě Jirka Mejstřík, proto jsem o tom mluvil. Tady bývalý šéf Českého rozhlasu, byl si dávno emeritní. Tak to můžu říct. No, Pavle, ale ta kapela tvoje neskončila, teďka budete mít nějaký výročí. Pojď pozvat diváky, jak ona se to jmenuje, Lokomotiva nebo... Ale to by se Vondráček teda naštval. Ne, jak se jmenuje ta tvoje kapela? Cadillac. Cadillac. Je to taky dopravní prostředek, jo? Ano, kapela Cadillac. A vy máte nějaký výročí. Kolikátý a kde bude ten oslavný koncert? No, výročí bude příští rok. Máme 42 let kapely, jo. To je nějaký kulatý výročí? Není. Ale já mám 85 příští rok. Aha, to je to kulatý výročí. Ano, a bude koncert, Velkou Lucernu už nevyprodám, ale bude koncert v Lucerna baru, Ano. který bude možná natáčet Česká televize třeba, nebo... Ježiš, to jsem se uřekl asi, ale třeba nebude. Proč by si se uřekl? Já myslím, že to nesmí. Žiješ v době, kdy se nesmí, se smí všecko. No, tak ať to natočí. Já se zeptám, jo. Koho? Generálního ředitele, se kterým zítra budu mluvit. Ano. On přijde totiž na moje vystoupení. Aha. Tak. A ty víš, kdo příští rok bude generálním ředitelem? No, to je druhá věc. Ale na to já se ho zeptám, protože... Ale on je můj dlouholetý kamarád. Ano, jo. Ten, co je teďka. A mimo jiné je fanda do Bavoráků taky. Jo, výborně. No, ano. tak. No. Takže se chystá záznam koncertu Cadillacu. Jo? Ty kluci, ty všechny svoláš a bude to v tom Lucerna malém klubu, jo? Přijďte, je to teda za rok, jo. Teda někdy září, říjen, příští rok to bude. Jo. Píšete si to? Prostě koncert Cadillacu a Pavla. Jsem rád, že jsme si takhle hezky mohli popovídat. Pavel Sedláček. Tak. A teďka tomu dáme švih. Aspoň si to myslím, naším dalším hostem je herec Robert Nebřenský. Dobrý večer. Ano. Dobrý večer. Co jste jim říkal teďka? Přál jsem jim dobrý večer. Ano. To my jsme tady neslyšeli s Pavlem. No. Ale zase jste nepřišel o tolik. Ne. Roberte, vy, já nevím přesně, vy jste, řekl bych, muž mnoha talentů. Vy jste herec, vy jste muzikant, když tak mě zaražte, skladatel. Pokračujte, dobře se to poslouchá. Básník. Malíř. Co? Malíř. Malíř, nevím, jestli víte, ano. Zapomněl. No a tam bych skončil asi. U toho byste skončil, ano. Ale tak poslední dobou bych řekl, že tak jako herectví hlavně, ne, je vaše doména? Herectví je moje zásadní doména, protože já jsem vlastně bytostný herec a to natolik, že
všechno, čím jsem v životě byl, tak nejdřív jsem si na to musel hrát, nebo tak jsem to já dělal. To je moje metoda, že jsem si nejdřív hrál a pak jsem se tím stal. Takže já jsem herec od začátku, já jsem nejvíc herec a když jsem se stal muzikantem, tak to jenom proto, že jsem si na něj nejdřív hrál. No, já jsem chtěl být John Lennon, tak jsem si hrál na Johna Lennona a Jimmyho Page, to vy znáte, tato jména, vy taky asi, mnozí, jak vás tak sledují. A jak jste si hrál na Johna Lennona? No, pořídil jsem si kulaté brýle, dnes známe jako Lennonky, a čistá optika, ale předstíral jsem, že jsem krátkozraký a předstíral jsem, že jsem trochu mimo realitu, že jsem jako v jiném vesmíru a to jsem si nasadil a šel jsem do města se předvádět, že třeba něco nakupuju a teď nevím úplně co, jako, protože mám v hlavě ty písně, jo? Takže, a to mě tak uspokojovalo si takhle na to hrát, jenom být tím Lennonem, protože to jsem ještě nehrál ani na kytaru, ani jsem písně neskládal, ale byl jsem už Lennonem, trošku, jo? Že jsem měl ty brýle. Než jsem se vrátil domů, tak jsem je samozřejmě musel skrýt, jo? To, doma to nevěděli. Jako proč? Proč? Jako doma? No to byla moje tajna. Že... Ne, já jsem byl jako doma jako normální. No, to se odehrávalo jenom tady a pak v mém pokojíčku, když bylo zavřeno. Tak to je zajímavý. A na jednu zajímavost navážu. Nevím, kde jsem to sebral, to je úplně jedno. Ale vy jste údajně tak jako nějak řekl, a určitě to bude pravda, že jste si prožil svoje, když jste ještě nebyl na světě. Víte, jak to myslím? A jak to, Roberte, souvisí s tím, což vy údajně říkáte, že jako děti narozené jaksi starším rodičům, že jsou nějaký mimořádnější a chytřejší? Jo? Já vím, proč vy to chcete slyšet. Proč? No tak vy jste se stal otcem taky v pozdějším věku a fandíme všichni tomu, že vaše děti jsou obzvláště chytré a talentované, protože mají tu moudrost už nasátou z toho otce, z toho vyzrálého spermatu. No jinak to není, jinak to není. Ano, můj otec byl také už zralým mužem, když mě počal. Jo. Ano. No. Já jsem ho a takhle to dopadlo. Takhle to dopadlo. Dokonce jsem se dostal až do všechnopart. No ne, takhle to nezlehčujte. Prostě... Pardon, omlouvám se. Takže máte ano. jaksi děti nebo dítě ze star. Já jsem si proto ještě počkal, protože se mi to zdálo, že to není dost. Jo, když jste byl mladý, tak jste čekal. Já jsem si počkal na svoje dítě, že jsem si taky raději počkal, ano, no aby se mi nenarodilo něco jen tak jako nevyzrálýho, jo? Aby to byl rovnou někdo, koho můžu... No, že můžu říct, ano, podívejte se, stálo to za to. Ano. A vy jste měl kapelu Lokomotiva? Těsně vedle. Jo? Já vím, Lokomotiv GT Omega, ne, jsme v České republice. No tak já si nepamatuju jména. Československo, skupina Vltava. Jo, Vltava. To už ty seš doma. To už někdo napsal předtím, ne? Skupinu Vltava. A tam jste byl šéfem. Tato skupina oslaví pohnuté 40. výročí. Příští rok budete mít výročí? Karle. A nechcete to spojit s Cadillacem? No, jestli by nás tam pan Sedláček odvez zadarmo, tak... No, takže slavíte výročí. No, slavíme výročí. Ano. Ale ta kapela existuje, funguje. Stále, ano, hraje na plný úvazek. Ano, tak to je v pořádku. Ale teďka mi řekněte jednu věc, abyste si nemysleli, že jsem nějaký nepřipravený, jo? To by mě v životě... Napadlo by vás to. Ne, vůbec, nikdy. Já už vás tak znám, že by vás to napadlo. Nikdy. Ale vy jste neměl nikdy žádný problémy s textama, jako se schvalováním těch textů, což měl skoro každej, protože vy jste měl, Roberte, protekci. Vy mluvíte o době normalizační, o době vlády komunistické strany, ano, samozřejmě. To jsem přímo neřekl. No, neřekl, ale myslel jsi to tak. Jinak by to, proč bych měl mít problémy jinak? Mám teď problémy, no, že... to, ano, v minulém domu jste měl problémy. Vy myslíte a teďka si řekneme proč. Ano, řekneme si proč. Já jsem ty problémy měl, byly mi naznačeny problémy, ale protože mě měla ráda jedna dáma, kterou tímto zdravím,
Ona je tady? Ne, ale kdyby náhodou se dívala, tak Ano. aby věděla, že se nezapomíná. No. Pozor, úřednice z nějakého Úřednice, institutu, ano, která vás milovala. Jak se jmenovala? Odbor kultury. Já nebudu jmenovat, ale odbor kultury to byl. A tam byla dáma, která měla na starosti kulturu, jak vyplývá. A milovala vás. Ano, a měla schvalovat texty hudebních skupin a milovala, nevím, ale tak jsem si nějak, byl jsem jak sympatický asi, tak vždycky ty texty schválila a když potom přišla tajná bezpečnost na náš koncert s tím, že teda se jim nelíbil, tak že šlo o protistátní demonstraci, tak ona to zaštítila svým odborným názorem, protože byla vystudovaná někde na VUML nebo co, přes poezii. Vytrácí se ten vztah jako z toho. Vy chcete ten vztah, abych vám... Vy chcete? Vy chcete? Už? Ještě jednoho hosta máte, Karle. Ne, vztah byl... Jako co? Vztah byl... Nosila kytičky nebo žádala vás Ne, o tak rande? někdy se dostavila na koncert a pak si mě odvezla taxíkem. No! No, a to stačí. To jsme chtěli slyšet. Co? No. A kam vás odvezla? No, rovnou domů. Domů k ní. No ano, k ní domů. Jo. Ona byla svobodná. K ní domů byla svobodná, takže vlastně tady není co namítat. Já jsem byl také svobodný, prostě dva mladí lidé za socialismu jedou taxíkem domů a pak si čtou v knížce poezie. No a co je na to? Tak takhle to bylo. Měl jste tam prostě Tak to bylo, měl jsem no. prostě zastání. Ano. A proto jsme neměli tedy potíže. No to se nedá pominout, že vás milovala úřednice z Národního výboru nebo odkaď. No ale tak není divu, já jsem byl opravdu krásný. Jo. Dobře, já vám to věřím. To je zajímavá věc, protože Zajímavý. A kdy vám to vypadalo? Víte v čem? No tak někdy po 33, 34, 35, 36 a tak dále a tak dále. To vypadalo, nebo to je poslední image? vypad včera. Nebo to je image? Ale... Co jste to říkal? Image? No to si sáhněte, jestli tohle je image. To je pravé všechno. No je to pravda. No. Ale kdyby to vypadalo, no. Předtím byla ještě jiná otázka nějaká, jste kladl. Já nevím, co bylo za otázku předtím? Já vůbec nechápu. Můžeme jít dál? No, já budu rád. Ale teď už tempem. Hrál jste v mnoha filmech, ale taky v nějakých zahraničních filmech. Vy umíte 3 jazyky, jako umí Pavel? Vůbec ne, já neumím žádný jazyk. Aha. Ale tak jako... Žádný jazyk? Ne, neumím. No, ale tak jsem schopen hrát v různých Moulin jazycích. Rouge nebo... Naučím se. V čem jste to hrál? Moulin Rouge úplně těsně, Ano. ale je to, teď si já nemůžu vzpomenout. Tady zachraňují furt něco a teď si nemůžu sám vzpomenout. Počkejte. Něco takového. No, ne, počkejte. Teď to mám říct, ten film, no. Času je dost, Roberte. Jo. No tak jak se jmenovala ta zpěvačka francouzská, Vrabčák se jí říkalo. No. Edith Piaf. Edith Piaf, no tak. To je ale těsně vedle Moulin Rouge. No přesně říkám. Edith Piaf. A tam jste hrál Dobrý. co? Tam jsem hrál lékaře, což je taková moje, nebo Francouzskýho někdy lékaře? doména. Francouzskýho? No, samozřejmě. Francouzskýho. A jak na vás přišli? No, protože já jsem se učil trošku francouzsky, ale nenaučil jsem se, ale na to herecký to stačí, víte, protože je to pár vět jenom vždycky, tak to člověk zvládne, no a tak věděli o mě, že se učím francouzsky, já jsem chodil s francouzskou, tak se rozkřiklo ve Francii? Tak se rozkřiklo všude. Ve Francii věděli, Robert tam v Praze chodí s francouzskou, no. A vypadá jako doktor, lidi mu to věří, no tak mi to dali tu roli. Ano. Ne, to byl normálně casting tady v Praze. No. Jo. Jsem Ale řekl tam tu jste větu, prošel? musíme zachránit Edith Piaf, je jí špatně, po vystoupení měla záchvat. Hysterie. A vy jste přišel? A já jsem tam byl a dali mi historický přístroj, takový ten jak nahazuje to srdce, to elektriku, jo. Já vím, no. A to byl hodně drahý film, všecko měli pochystaný, všecko bylo nádherně vymyšlený, jenom ten přístroj byl z nějakého muzea, tak se na něj nesmělo sahat, dokud nedojde k té scéně, tak mi to vůbec nepůjčili, abych si to třeba zkusil, jak se to dělá. A pak byla ta scéna, už skoro akcion a tady to máš a vožifí, jako a teďka tam nějaký roury, takhle pružiny, to nešlo vůbec ovládat, nešlo to udržet v ruce a ani jsem nevěděl, jak se to dělá, ale prostě
to byla tak cenná věc vlastně v polorozpadu, ve stádiu, jako, že mi ji půjčili jenom na tu akci, no ale tak střih všechno zachrání, to vy víte dobře. No dobře, tak jako oživil jste jí? No samozřejmě, to bylo v půlce filmu. No a to dostalo Oscara, prej. Jo? A pak jsem měl lidi, ty jsi hrál v Oscarovém filmu. No, tak ale to člověk neví dopředu, že to je Oscarový film, to oni neříkají. No, a to byla jediná scéna, kterou byste měl... Já měl jedinou a hned to dostalo Oscara. A hned to dostalo oživit Edith Piaf. No. Jo. Ano. No, já jsem vás viděl taky v jedné takové sérii, podle mě velice zábavná, jmenuje se to Gumy, já nevím, jestli to někdo kromě mě ještě viděl. Co? Česká televize, nevím, no. Tak... Nevíte, tam vy jste hrál nějakýho... Já jsem se nikoho neptal tady dneska, jestli to viděl. Jo, prostě je to ale takové... Gumy, no ano. Ve 3 lidech. No, Gumy se jmenuje jako, že byli David Švehlík, že jo? A druhý Krajčo. To je Richard Krajčo, oni jsou přátelé. Oni dva hlavní tam jsou. A je to opravdu velká legrace, já tomu nechci dělat reklamu, já ani nevím, která televize to natočila, ale Gumy se to jmenuje, že oni dva, to se tak řekne, jako když je někdo hodně blbej, tak se řekne... Se obracíš na mě. Tak jako řekne, seš guma, nebo to jsou gumy, že vořou všecko, že jo, a tak dále. A vy jste tam hrál nějakýho směnárníka, nebo co, ale vy jste mě nadchnul. Ne, já jsem hrál takovýho v potravinách, takovýho chudáka, prodavače a byla to další příležitost z několika už v mém životě zajímavé. Ano. Protože já si myslím, že člověk jako to dělá stejně jak ze sebe, no, že jsem hrál zase homosexuála. Ten prodavač to je homosexuál, ano. Tak vy jste se nedíval pořádně. Jsem nepoznal, já jsem se díval, ale nepoznal jsem to. Mám tam partnera, on mě zachraňuje, protože mě svázali. Homosexuál, gay, teplouš. A kdo ale? Já jsem to hrál. Jo, takhle. No, ale to se vám hrálo dobře, že? Dobře, no. Víckrát v životě jsem to hrál a je to bezvadný. Akorát jde o to, kam až to člověk pustí, protože pak ne, už to někdy už je to díl, co jsem to viděl, ale vím, že mě to pobavilo opravdu velmi. Tak... A líbil jsem se vám? Cože? Jestli jsem se vám líbil. No. Protože my bychom si mohli rozumět, jsme oba chytrý. Práskaný, ne? Jo. No. Ne, pardon, já vám nechci vstupovat do těch... Ne, to já vás nebudu okřikovat, rovnou vám můžu říct, že tento díl vstoupí do dějin. No a to jsem ještě neřekl všechno. Filozofický traktát úplně jako, no. Pane Šípe, já pro vás mám ještě... pusu teďka jako, že si mě namlouváte? Pozvol, to jsem přešel z toho namlouvání vlastně do toho, že jsem si na něco vzpomněl. Povídejte. A já mám pro vás... Že jsme se někde viděli. Ne, to ne, ale já mám pro vás tip, protože tady to bylo dobrý. A jedný mojí kamarádce volala, nebo oslovila jí paní, prosím tě, Mirko, ona je z branže, ta moje kamarádka. Mirko, ty děláš pro tu televizi, já potřebuji číslo na pana Šípa. A on to tady chce vyprávět. Číslo na pana Šípa. A proč potřebuješ číslo na pana Šípa? No já mám pro něj tip, kdo musí přijít, ale musí přijít do všechno párty. Tak, to bylo kdy? Teď jsem vás napěl, takhle si na vás budu brnkat jak na strunu. A proč má přijít, kdo to je, proč má přijít do všechno párty? No Franta, mu bude 80. Tak to je první důvod, že jo? Ale až příští rok, jo, takže to můžete v klidu připravit. Jo. Ne, a teď se k tomu, já jsem se doteďka taky smál, jo. Ale ono to je dobrý. On jmenuje se František Münster, ten člověk, s přehlasovaným, jo. Münster. Je ze Zlína, dříve lyžař, reprezentant, a zná se s tou Ivanou Zelníčkovou, jak byla taky reprezentantka. Ano. A oni spolu jeli do Ameriky, takže on se zná s Trumpem, ten chlap. Takže je jako... o čem vyprávět. Tady byste mohl mít chlapa, který ví ledacos, jak to vlastně bylo. S tím Trumpem, jak balil tu Zelníčkovou, co zatím bylo, tohle. Ano. Může to být dobrý vlastně. Jo, to by a já jsem to chtěl říct, protože tady vidím, jako, že on by sem zapát dobře. Myslíte Trumpa? No ten taky. Ne, to ne, prosím vás, to ne, ale ne, to František no, to je dobrý tip. Možná zajímavý. Ale zajímavý to je už jenom tím, že ta Zelníčková už dávno nežije, víte? A on to všechno o ní ví. On to všechno o ní ví. Teda jestli to ještě ví, no.
Jestli to ještě víc. Nevysypalo někde na svazích. No to nevadí, aby říkat, ať může říkat, co chce, teďka už je to jedno, že jo. Pravda. Dobře. No, Roberte, pojďme to nějak uzavřít, jako, jak myslíte. Vltava bude mít s Cadillacem výročí, že jo? Co? No, já nevím. Ano. Společné výročí? Ano, já budu Vy si pak domluvte. On výročí, my výročí. To se pak Každý domluvte. zvlášť výročí. Tak, ano. To znamená, že vy... Co? No, teď byste se najednou rozpovídal. Ne, já jsem chtěl tak, že bych to řekl, jako když tak, ale sám. Ne, on výročí, my výročí. Ano. No, to jo. K tomu chcete ještě něco říct? No, rád bych. Proto jsem vlastně tady. Povídejte. Ne, promiňte. Proto nejsem tady, já jsem tady kvůli vám. 22. ledna v pražské Akropoli, píšeme si, skupina Vltava, znovu vydání desky Marx Engels Beatles, to je deska, která byla oceněna málem Grammy, dostali jsme další ocenění, ale hlavně byla poctěna přízní publika po celé republice, je to naše nejslavnější deska, pěkná je, my ji tam celou zahrajeme, tak jak leží a běží, pak ještě mnoho dalších skladeb, takže pražské Akropoli 22.1 a budu rád, když tam přijdete v hojném počtu. Děkuju. To je všecko. Robert Nebřenský. Tak přátelé, do třetice, chce mi říct, do třetice dobrého. Ne, to není proti pánům, to je v podstatě pohoda. Do třetice je naším ovšem hostem poměrně mladším, než vůbec tady byste se dopočítali, protože je mu 20 let, je to herecký talent a má, si myslím, a podle odborníků před sebou poměrně velkou hereckou kariéru. Prokop Zach. Sedněte si tak. Já jsem rád, že jste vydržel až do této chvíle. Bylo to příjemné čekání. Bylo to příjemné čekání, ano. Jenom řeknu, kolik vy to měříte? 198. 198 měříte. A tatínek Prokopa je taky herec. A kolik měří tatínek? 2,4 m, ale on to má různě. On když se zbudí, tak má 2,4 m a když usíná, tak 2,2 m. Vy si ho přeměřujete? Já ne, to on si sám přeměřuje sám sebe, aby měl pořád co zajímavého říkat, víte, tatínek. Ano. Jo, Robert Zach, víte, který takový vysoký... Roman. Co jsem řekl já? Robert. Vidíte, jak mě zblbli? No, Robert. Roman Zach, ano. To nevadí, to se mi líbí, já mu tak budu říkat. Ano. Je to... vy jste Prokop. Jo. Ano. Táta je Roman, já jsem Prokop a to je Robert právě. Ano. Prokope je, a to je nevšední otázka taková, je takováhle bejška skoro 2 metry, je to pro herce, je to nějaký handicap, anebo je to výhoda? Musel jste na to někdy narazit, že byste byl dobrý, ale že jste vysoký moc. To je často. Jo? To, že jsem dobrý, to si nemyslím, ale to, že ta vejška, to je trošku problém a děje se někdy, že mám někomu hrát mladšího sourozence a pak přijdu a jsem třeba o 20 cm vyšší a často pak hraju tak, že se jako o něco opírám, o stůl, o židli, nebo furt na něčem sedím a v situacích, kdy to třeba nedává moc smysl, tak jsem opřenej nebo tak. Abyste byl menší. No, ale já už to potom nedělám na truc a stoupám si právě co nejvíc rovně, když už si mě vzali. Ano. No dobře, a když třeba hrajete i nějaký takový, že máte partnerku nějakou, ne? Jo. Jo? No někdy jo, no. Co? Když se poštěstí, tak mám i partnerku. I v natáčení teda. Jo. Ano. A jak to jako děláme dohromady? Vy jste tím načich tam vzadu, tak jako tou filozofickou atmosférou, že? My jsme spolu seděli nahoře, chvilku si povídali, tak já jsem... Jo, tak jste načichlej. partner. Cože to je? Vám? Když bude štěstí, přijde i partner. Přijde i partner? To už já zase nevím. To Filmový, no. Jo, filmový, takhle, to je možný. Jinak partnerka, ano. A co byla otázka? To je den. Už je večer, Karle. Už je večer, už... Já vím.
Když prostě, no tak jako ke 2 metrům jako partnerku třeba Romea a Julie, kdybyste hrál jste už Romea? Jo, v divadle ano. Hrál jste Romea? Hrál. No a jak byla velká Julie? Malinká. Ale tak na divadle je to podle mě trochu něco jiného než u toho filmu. Jo? Že tak to velký jeviště to skryje a tam ten rozdíl je, myslím, někdy jako hezký, ale bohužel někdy na natáčení, když se dělají detaily, tak se staví hokry, nebo se stojí takhle. Když máte tu menší holku, jako. Když máte menší holku. Když máte menší holku, tak to musí tak nějak takhle... Jo, i to se děje, tak to je... No, to je úžasný, no, konečně se děje něco normálního. Jo, právě. Ano. No jo, takhle s tím se musíte nějak popasovat, Prokope. No to musím. Že jo? No tak jinak by to nešlo, kdyby... No tak táta má zkušenosti, ne? Tak on točí jenom s Ivou Chilkovou, mám pocit, takže ten to má... No to je taková ten tátův příběh, že točili něco takhle s Ivou Chilkovou, měli ten dialog a měl také před kamerou projít Marek Taclík. Podívat se a jít a on také to točili poprvý. Marku, kde jsi? Po druhý, Marku, kde jsi? Po třetí, Marku, kde jsi? Já jsem prošel. Takže to určitě půjde nějak zvládat všechno. A mě to baví v tom zkoumat. Ono i někdy, když hrajete, takhle stojíte. Ano. A hrajete ten dialog, ono je to taky dobrý. Že vlastně. to je face to face prostě. No právě. A tak jako dostává mě to do nějaký nekomfortní zóny a v té se hraje někdy dobře. Ano. Prokope, vy... Ano. Ještě jsem nic neřekl. Právě už je to strašně srandovní. Už jenom, jak říkám, Prokope je srandovní. Jo? Ne. Já vám to řeknu ještě... jednou. Já mám pocit, že jste natočil už nějaký filmy, ale takový jsou to pro mě komplikovaný názvy. Nějaký úplně anglický. High School Heist. Ne hajzlovi, to nebylo o hajzlovi. Ne, to jenom jste blbě rozuměl. Je to High School Heist jako vysokoškolská loupež, ne středoškolská loupež. High school... Heist. Heist? Heist, no heist. Ty víš, jak se to jmenuje? Správně, no. Tak mi to přelož, ty vole. High school skies? Pak mám na to jít do kina, když nevím, jak se to jmenuje. A to nevadí, ono je to jinak v češtиně už potom. Já nevím taky, proč se to tak jmenuje, ale... High school skies. Jo, to je takhle. Nějak, Ne, tak nějak. Ne, high school, heist. Cool jako... To je možná nejsložitější věc vyslovit název. Pojďme se na to, možná to... Je to hezký film. Je to hezký film. Ano. Je to o mladej ze střední A školy. teďka na to se ptám. A co tam je? O co tam jde? Ještě to běží v kinech, jestli to stihnu, nebo... To tak nevím. Myslím, že už to tak možná dobíhá někde. Dobíhá to v těch kinech. V nějakých A okresech. to byla vaše jako premiérová filmová role? Ne. Já jsem premiéroval ve filmu ve 3 bobulích a to už je hodně dávno. 3 bobule? No. To je o těch holkách něco? No o víně hlavně. O víně. A o Tereze Kostkový, Tereze Rambě, Tereze Vožiškový. Ježiš, tam nedá. Teď jsem to... A Krištof Hádek, Lukáš Langmajer, o tom to byla první role. Takováhle parta jako. No to ano, na Vinicích, ano, tak to byla první. Ano. A to už je hodně dávno. Jo. No tak, a takže to by byla jedna taková a krásná role, ten High School, High Sky Skies, nebo jak se říká. Chodíte na ty castingy? Jo. To asi herec musí, ne, mladej? Musí, ale čím dál tím víc je teďka trendy ten self-tape. To je, že si Teď jsem nerozuměl. No, on nerozuměl. Self-tape. Angličtina. Self-tape, jakože... Self-tape. Tape. Jo. Ano, a to je trendy, a to si beru na castingy. Ne, to je, že si postavíte telefon a je to takhle vtipný, ano. A čtete nebo naučíte se ten text, je to často nějaký monolog, nějaký postavy a vy ho říkáte na ten telefon a pak jim to pošlete. Takhle se dělají castingy? Teď, jako v poslední době, ono to začalo za covidu. Aha. Když prostě se nemohlo chodit, tak se vymyslela tahle metoda. A ta tak jako pokračuje, protože to začalo být jednodušší, že se třeba nemuseli schánět ty prostory na ty castingy nebo tak, a že se to tak poslalo. Tak to namluvíte takhle? No, ale je to velmi složitý. Moje agentka Káča OSK tak o tom má třeba normálně sezení o těchto věcech, jelikož musíte vymyslet nějaký pozadí, jak to natočit na šířku nedílku, já tomu doteď nerozumím. Ne, já mám doteď problém s tím a dostávám pořád, jako, že to dělám blbě všechno, ale tam jde o to, že máte chvilku, ten producent nebo produkční, když kouká na vás, na to video, tak on potřebuje, to zrovna je moje ruka jenom, ale jakože kouká na to video, tak on potřebuje jako třeba v 5 vteřinách vidět, že jste to vy.
takže musíte během těch třeba 5 vteřin jako úplně zaujmout. Buď tím, co máte za sebou, nebo na sobě, nebo co tam uděláte, jestli vyskočíte, zařvete. No, to teďka takhle je. Takhle se těžce... Jo, ale i se někdy ty castingy jako přijdou, a to je pak radost tam jít. Když přijdou jakože normálně pojďte na casting, tak je to hezké. Tak to už jste dál, jako než jenom na tom videu, jako jo? No, jak kdy, ale už jsem taky dostal práci rovnou z telefonu. Jo? No, jo. Ale je to divný, je to hrozný hrát takhle. My jsme takhle během covidu na konzervatoři i hráli na telefonu, že jsme měli dialogy takhle. A takhle jsem zpíval při covidu. Fakt, jo? No to je neuvěřitelné. A tak... Dobře, no tak ale jde to. Tak samozřejmě, já myslím, že to musí jít. No. Ano. Ale řekl bych, že dominantní je vaše divadlo. Určitě. Teda ne vaše divadlo, že je pro vás divadlo. I naše divadlo. Vy jste hrál už Hamleta, že jo? Hrajeme ho pořád, všichni Hrajete kluci ho na pořád. jatkách. To je sen herce, akor takhle dlouhej. Dlouhej Hamlet. Dlouhej Hamlet. Jo, on je to a to je nějaká avantgarda, to není asi tradiční, ten Shakespeare by to nepoznal, ne? Nebo... Ten se otáčí v rakvi teď. Fakt, jo? Ne, já A čím nemyslím... je to jiný? No, myslím, že je to tradiční v tom, že to hrajou všichni kluci. Jakože to hrajeme, i holčičí role hrajou kluci. Max Dolanský byl tady, hraje Ofélii třeba. Jo, takhle až je to netradiční. On se za to stydí vždycky mluvit, ale je výborný v tom. No a potom jsme... Ale víte o tom, že to není novinka. Jo, to není, právě proto je to tradiční. Já jsem říkám. viděl Hamleta Tak dobře, pardon, na zomu. Čtete zubky. No, trošku, no, tak byste taky četl. Já jsem viděl na zábradlí Hamleta, kdy Ofélii hrál Jiří Bartoška. Opravdu, ano, přísahám. Takže ho uklidněte, že to není nic mimořádného, že vlastně Ofélie už hrajou jenom chlapy. Jo? Já mu to povím. No tak to děláme a je to jinak netradiční tím, že jsme to spolu rozebírali, ta parta mladých kluků a přišli jsme skrz ten text úplně asi na jiné věci, než tam byly, nebo než jak se normálně interpretujou, myslím, jako v divadle. Jo, i než vůbec tam ten Shakespeare napsal? No tak my jsme to tam tak našli, on to tam mohl někam skrejt a třeba to myslel tak, jak to myslíme my, ale to už Ano. se nedozvím. No a co na to říkají diváci? Jo, tak teďka jsem to má Pár jich přišlo? Dva. Ne. Ne, mě chodí tam lidi, díky bohu a přijďte všichni. Ale jo, diváci choděj. A jsou, ježišmarja, a jsou rádi, doufám. Jo, jasně. To asi není na mě, aby toto, ale máme na to pozitivní odezvy. Ano. Ale že teda Hamlet je 2metrovej, to je překvapení pro ty lidi asi, že jo? No a vždycky přijdu tam a všichni říkají, ne, vůbec, já myslím, že to je úplně jedno. Jenom tam jsem nahej ve vaně v jeden moment a to je takový, že ten 2metrovej do té vany, no... Jo, oni museli nějakou vanu 2metrovou kvůli Ne, právě, že máme asi 150 cm té vany, takže tam přečuhuju. Takže vám čouhají nohy? Co? Přijďte se podívat. No ne, jak zkoumám, co je na Já tom to právě vidím, jak zkoumám. nestandardního, jako, no. Dílka. Hamlet ve vaně? No to nemusí být nestandardní, jenom jste se ptal na tu dílku, tak jsem k tomu tak, no, nechme toho. No to je to, ještě nechme toho. Ne, to Hamleta s tou dílkou, já myslím, že to je úplně jedno, jak je dlouhej. Ano, Mám ano. malou maminku tam zase v tom, tu Gertrudu, tam mi to kompenzuje. Ta je mrňavá. Jo, to je Ondra Stupka, jaký malinký herec, má asi takhle. Ne, jo. Ten hraje Gertrudu. Ano. Jo, vlastně já jsem blbej. Ne, Jirka Bartoška nehrál. On hrál královnu, nehrál Ofélii, pardon. Gertrudu tedy. No tak jestli se jmenuje Gertruda, Královna je Gertruda. tak Jirka Bartoška hrál Gertrudu na zábradlí, avantgardní divadlo. Jo? To je šílený. Takže to vyřiďte doma. Doma? Dobře, vyřídím to doma. Konzultoval jste s tatínkem, když jste se rozhodl pro ten odvážný krok, že budete hercem, tatínek je herec, co? Co vám na to řekl? Na to, že budu herec? No, když jste mu to Nebuď. řekl prvně, kolik vám mohlo být, když jste mu řekl, budu hercem. Málo hrozně, podle Málo. mě, ale on se tomu tak vždycky smál. A pak z toho začal brečet už potom, když jsem furt chtěl dál a dál. Táta s tím nebyl spokojený, teď už snad je, ale ono je to dost mizerný někdy povolání v tom, jak, že někdy můžete pracovat, hrát, točit a další rok nemusíte mít vůbec nic. Ano. A že tak nechtěla bych spíš do toho vplul hned, ale to je těžký, když vlastně vyrůstáte v těch kulisách tím, že máma nechtěla na mateřskou a chtěla furt pracovat, takže jsem byl furt v tom divadle tahanej a s tatínkem a bylo to jako hrozně fajn a já jsem miloval tady ten jako svět. Ano. Měl jsem ty strejdy všechny různý a pak jsem chtěl jít na konzervatoř a to byl průser jako velký. Jo.
No tak tam bylo nejvtipnější, když jsem se dostal, tak mi to napsali, já jsem byl šťastný a přišel jsem za rodičema do postele k ním jim říct, nedostal jsem se. To jste měli vidět tu radost. To táta udělal taky to, jo, ne, a úplně bylo vidět, že to... A já pak úplně jsem taky seděl a úplně jsem nechtěl vlastně říct, že jsem se dostal. A mám všichni úplně, to bude dobrý, ne, když si něco jiného budeš třeba doktor nebo tak. Já jsem se dostal a všichni dělají, ne. No ale pak vlastně postupem času je táta rád, že to podle mě dělám. No tak táta mi přeje, a máma taky, ježišmarja, mi přeje oba hrozně jako štěstí a s tátou i hrajem v divadle. A vy hrajete spolu? No tak to jste, ale tím jste měl začít. Jo, tak... Jako... No, hrajeme spolu. Co hrajete, kdo koho hraje? Já hraju tátovýho právníka, nebo jakoby advokáta panu Antoánovi, který řeší rozvod. A v jakém to je divadle? V Bezzábradlí. Ovocný můstek. No vidíte, jak umíte vyslovovat. Na čem teda teďka konkrétně pracujete, něco zkoušíte, nepochybně. Tak jako je to takový jako standardní, že zveme diváky, ať vidějí živého herce. Zkoušíme rychlý šípy teď s naší partou. Opravdu? Jo. Zkoušíme to tady, protože můj kamarád napsal úplně novou záhadu. Ano. Rychlejch šípů. Ano. A náš to byl takovej sen všech těch kluků, té naší party. A jedna holka tam hraje jednoho kluka. Ano. To je taky. Ano. A to teďka zkoušíme, no. A to čteme, a takže uvidíme. Premiéra má být v prosinci, řešíme 2 termíny kvůli tomu, že ta holčina moc nemůže. Ale mělo by to být na 12. prosince, ale uvidíme. A v divadle? V divadle by to mělo být divadlo Studio Citadel se to jmenuje. Je to na Dlouhý třídě takový menší prostor, komorní. Je. Ano. Tak dobře. tam, no. Tak když se zadaří, tak tam se diváci můžou přijít, ne? Musíte se já budu strašně rád, že vás tam takhle všechny uvidím. Určitě vás poznám, takhle právě. Takže si s váma potom třeba něco řeknu. Je to domluvený. Prokop Zach. Přátelé, pro dnešek je to všechno. Vám děkujeme za vaši milou pozornost a zase někdy nashledanou.